Tak, ale já mám v plánu jeden hodně velký projekt, který je čistě spíš tak pro zábavu. Na to, abych věděl, jestli tenhle projekt je reálný, tak se musím podívat, jestli se na spawnu prodává jedna jistá věc. A ta jedna jistá věc je gunpowder. A jestli se gunpowder nebude prodávat, tak budu mít vážný problém. Takže musím doufat, že jeden z téhle triliardy shopů, co tady je, tak tam bude gunpowder. Zároveň podíváme se, jak je na tom ta Tsukio stavba pro mě. On mi posílal nějaký screenshoty, já spíš mě zajímalo, jestli odvodnil už tu spodní část. Takže tam se podíváme a zároveň Galactus by mohl mít doplněný kasino. Teda jako mám v tom nějaký svoje pochybnosti, ale uvidíme, třeba mi zvládne překopit. Já bych tam podělal rovnou teď. Jo, vůbec mě to nepřekopuje, jsem pořád zklamaný. Tak, hele, věc, kterou hledám, je ten gunpowder. Galactus jsem zrovna čekal, že gunpowder by mít mohl, ale klasicky jsem zklamán. Žádný gunpowder tady není. Moon, jasný, tady jsem to ani nějak nečekal. Co je tohle za shop? To jsou knihy všechno? Jsou knihy, že? Moon našel tvého koně a zajal ho. Mě už tohle psalo několik lidí, ale já nevím, co je na tom pravdy vůbec. Kde je tady tohle? Kde jsou včely to? Co se omlouvám, to mě zajímá. Tady je gamer, ten má tady ty svoje křečky. Vo výstavbě, tohle je vo výstavbě? Už tak 40 let! Kdy se to otevře konečně? To je neuvěřitelný. Teď co, obrazy? Ok, ještě musíme vyzkoušet druhou stranu a doufat, že tam se nám zadaří. Jinak budu muset čerpat hodně ze surovin, který mám. No ok, ale Tsukio mi posílal návrhy té budovy. Ještě teda mi to nikde nenechával, takže hádám, že to není ještě úplně komplet. Ale moje kasino jako takový vypadá, že je úplně odvodněný. Že já se tady rychle kouknu. Ty vole, ok. Takže tady na tom už potom můžeme rovnou začít pracovat, to je velmi nice. To je pozitivní. Ale myslím, že velikostí to vystačí tak akorát. Při nejhorším se to dá prodloužit třeba směrem do té hory. Bez problému. Bez toho aniž bych to nějak musel nějak komplikovaně odvodňovat. Bude to na dvě patra, nebude? Ten vysoký strop je tam na schvál, aby to působilo, že to je větší. Welcome to Maddie's shop. Hele, Maty, když máš tady takhle creepy uvítání, tak doufám, že tady bude nějaký gunpowder. Ale na mineru mi chybí, že skoro nikdo neprodává takový základní suroviny. Welcome to Maddie's shop. Fakt mi přijde, že nikdo neprodává základní suroviny, protože to nikdo nepotřebuje. Já jo! Na co? To vám odhalím, až to najdu. Já to potřebuji pro mě najít. Prodává někdo... Ne! Můj se všichni odpo... Oh, dobrý. Prodává někdo gunpowder? Zákaz vstupu. Proč je všude zákaz vstupu? A tohle je mega hodně pěkný, tohle je hodně pěkný design, to se mi líbí. To je dost pěkný. GG, Maty se radši odpojil. Ach jo. Já na tenhle projekt nepotřebuji vyloženě creeper farmu, protože to je dočasný projekt. To se blbě vysvětluje bez toho, aniž bych vám to nelíknul. Ne! Už mi nechodí dárky od Pedra, Bůh byl opraven. No, k tomu se pak někdy taky dostaneme. Tak, proč se podívám do batohu? Tady nic nemám, co by se mi hodilo. Tak, hele, pečlivě musíme projet čestky, ok? Když uvidíte gunpowder, křičte. O, počkej, tady je rovnou nějaký... To je... Oh, to není gunpowder. Jsi vedl těch 15 diabloků a netrightingotů, které jsi naduplikoval? Če tu? Pak dostaneme se k tomu, ok? Ok, tady je něco málo, ale to je jako hodně málo. To udělám asi takhle, to bude nejrychlejší, když takhle proklikám. Jo, nejvíc osvědčená strategie. Ten teček jako takový tady asi moc mít nebudu. Vlastně v pyramidách ještě bývají. Můžu se podívat, jestli jsou v blízkosti ještě pyramidy, které bych mohl vykrást, protože tam bývají, ale... Kolik může bývat gunpowderů v pyramidách? Ok, to je špatný. Gunpowderů mám fakt málo. Šel bych to udělat tak, že podíváme se do těch pyramid, protože tam si myslím, že by to mohlo být jako hodně. A potřebuju tam jenom ty TNTčka, co jsou pod ní. Že mě zajímá, kolik jich tam reálně je. Ale divně, že jsem... Nějaký TNTčka bych u sebe mít měl? Nebo by může, že jsem všechny odpálil? Tady farmu na Creepery chat. Na tenhle projekt bude jednodušší, když to někoho odkoupím. Nebo to najdu, ok? Tak ať máš gunpowder do budoucna, když pořád vymýšlíš tyhle sračky. ČTF? Moje challenge jsou kvalitní masterpiece, ok? To nejsou žádný sračky. Tak, kde byly ty TNTčka? Oni byly... Musím mi akorát najít, pod čím byly. Pamatuju si, že byly ve stropě. Otázka je, kde přesně. Byly ve stropě? Kopej dolů? Fakt? Byly dole? Oh, neaktivovalo se to, že ne? Dobrý, to pá v pohodě. Tak. Dopr... Ok, já jsem si vůbec nepomohl. Já jsem si vůbec nepomohl. Dobře, počkej, uvidíme, co tady dostaneme za loot. Oh, to potřebuju. Dej to sem, ten gunpowder. Ok, to je docela dobrý loot. Ok, actually.
Pecka, ale za pořádku loot. Možná bychom mohli se podívat po tom lootu tady, protože toho gunpowderu by tam mohlo být docela dost, myslím. Ne, já to nemůžu vzít. Do prdele. Dobré, v pořádku. Stuck? OK, beru. Klidně. Když stuck ten teček by se hodil, to by bylo actual W. Ale zkusím to tady ještě rychle polutit. Jestli tady bude gunpowder. Čet, kolik si mám říct za stuck ten teček? Nepočkejte gunpowder. Počkej, gunpowder nebo TNT, jenom stack gun, tyhle stack gunpowder je slabý, okej, to jsem se možná přehypoval. Tak to Diamax, dobře, tak pět. Jo, jako tady by gunpowder mohl být, vylutit tohle není špatný nápad, vypadá to, že tady by gunpowder mohlo být dost. Kikalo mi to pošle do schránky, takže já mu tam pak pošlu i diamanty, okej. Ale postupně bychom tady něco mohli uvařit dost možná. Ne! Do prdele! Je, ok, chat. Koukej, sleduj, je tohle, přejumpnu. Když to bylo klus. To je poprvé, co tohle něco takovéhle looting kvůli gunpowderu. Tak ty creepery zabíjat máš gunpowder, ale tak to už jsou už... Na poměr času to už není tak výhodný. Koukej, tady boom, jeden creeper, boom, druhý creeper. Vidíš, tohle je dost časově efektivnější, chápeš? Mě už ani nezajímají knihy, já jdu prostě po gunpowderu. Kolik máš životů, ten malý hajzl? To je boss nějakej? Ten tady předtím nebyl, ne? Nebo jsem si akorát nevšiml? Ale to si vezmu rovnou, mám horse armor. Nice. Horse armor pro koně. Dobré. No tak tady ten loot byl teda hodně chabej. To jako slabota docela. Ale možná by mi mělo ty TNTčka stačit na to, co chci udělat. Ježišmarja, já jsem tam malem spadl. Tak tady se takhle obkopu nenápadně, tu už se mi... Creeper je tam, jo, já jsem za ním malo spadl. Já nemám, jo, mám ale looting na meči. Můžu na něj udělat nějakou past? Čet ani slovo. Je tady něco vůbec? A hele. Počkej, další loot, moment, čet, cinkačka zdaleka nekončí. Cinkačka teprve začíná. Moment. Ok, tak tady už to navazuje zpátky. Tak a teďka... Vidíte? Já vám to říkal! Ty vole, já jsem zase měl pravdu. A koukej na to, jaká TNTčková cinkačka ještě k tomu. Koukej na to prostě, kolik tady toho je. A kdybych poslouchal chattery, tak bych to nikdy nenašel. No jo, to je klasika. Koukej. Vidíš? Ježišmarie, ještě jsem tak bystrý kluk. Ještě nějaká pyramida poblíž, kam bych mohl takhle rychle pokrást TNTčka? Když tvrště nemám tohle taky vylutěnou. Ne, tak tohle není. Ještě se můžeme podívat v rychlosti. A pak se vrhneme na ten můj projekt. Který teda, je dobře, já vám to prozradím. Bude to podobný jako na prvním mineru. Tentokrát to ale nebude TNT hora, ale budu mít za úkol na mineru postavit lokaci, která bude obsahovat nejvíc TNTček na celém serveru. Ale ten rozdíl bude v tom, že já tady tohleto místo odpálím. A to, kdy to odpálím, bude čistě náhodný. Ale bude tam muset být nějaký určitý minimální počet TNTček k tomu, abych to mohl odpálit. Chci víceméně udělat největší explozi na mineru. Dal bych to někde, kde ta exploze pak udělá, aby to někomu nezničilo base, ale udělá to největší damage. Budeme z toho moci udělat nějakou... Aby tam prostě po sobě něco zanechalo. Aha, tady už se ale někdo byl. Počkej, tím pádem? Oni mi to tak moc ulehčili. Tady budou prostě free TNTčka sled... Ne. Tak se aspoň vezmu nějaký gunpowder, no, co je to? GG, ty vole, někdo tady byl přede mnou. Porožně někdo takhle trýzní. No nic, musíme se na to vrhnout s tím, co máme. Ale mám plán B, který vám řeknu v moment, co najdeme tu lokaci. Takže chat, tenhle projekt musíme udělat někde poblíž, okej? Okay? Jako ne úplně pravidlo, ale bylo by to fajn, kdyby to bylo někde poblíž mě. Jde udělat to v nějaké vesnici, by bylo dobrý. To by bylo cool, aby jsme viděli, co z té vesnice zbyde. To by bylo zábavné. Nevinná zábava. Takže dohromady máme stack, se kterým teďka můžeme pracovat. Ale to není špatný, ale není to úplně nejlepší, ok? Není to nejlepší, ale něco s tím bude vyčarovat. Neprodávají trollové gunpowder, to je dobrý nápad. Prodávají, kolik máme emeraldů, oni prodávají. Nezapomeň na poštu. Oh, ty vole, to bude cinkačka, ty debile. Já mám takových emeraldů? Ty vole, tak to moment. O můj bože. Ano, ještě kilo. To jo, moc nich teda neprodává gunpowder.
Jen ti zelení, který si poslal Cukimu. Do prdele! Tak. On mi tam k tomu přibalil TNTčko, Kelo je tak holsem. Tak za to mu tam dám 7 diamantů. Je to jeho posťa, že jo? Snad jo. To máme ještě docela dost gunpowderu, to jo, to je dobrý, to je dobrý. Paráda, máme skoro 2 staky, tak to je nakonec výrazně víc, než jsem si myslel. Kamaráde, to bude krása. Tak, čerečka, ultimátní otázka. Kde to uděláme? Na spawnu aspoň. Já bych to strategicky postavil na tu moonovou trasu. To je velmi dobrý nápad. Co kdybych odpadl tady u spawnu, tady tu caveku, možná by něco odletěla. To neudělá tak velký efekt. Čede, já si myslím, že jsem našel naši perfektní oběť. Tahle vesnice půjde k zemi. Jet, ale na tenhle projekt docela pěkná. Co říkáte, chat? Uděláme největší TNT projekt na Mindru v téhle vesnici? Projekt. Dáme to pěkně do červené. No jo. 2600 blo... Ježišmarja. Co to sma nedopadne jako TNT hora? No, to mi někdo odpálil, do prdele. Ale 2 staky na start nejsou zase tak špatný. To si myslím, že je nějakou neplechu. Kdyby to náhodou někdo odpálil, tak udělá i tak. Což tentokrát mi už tu TNT horu nikdo odpalovat zcela jistě nebude. Pokud mi tu TNT horu někdo odpálí, tak to budu brát jako začátek války. Jak má tady někdo odhozenou tu perlu v případě nouze? Jakario teleportovací zařízení? Co kdyby Jakario mu dělal drobný troll a tam postavil nad to blok? Tady se na tu perlu náhle spoléhal. A už mám pocit, že to... Proč tam jsou torčky? Če, proč kousek od té vesnice jsou torčky? No, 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 no. A to je až dál ta vesnice, to je až dál, to určitě není někoho. 200 bloků, no. To není moc dobrý, do prdele, to není moc dobrý. No jasně, tady hejlovec. To by to nikdo nemohli napsat dřív. Ok, dobře, podíváme se jinam. Úplně v pohodě. Nějaká blížší vesnice, která je dostatečně daleko? Tak můžu jít zpátky k téhle, kterou jsem našel původně. Tady by se nikdo neměl být, ta ošklivá k svině. A při nejhorším hnedka vedle je tahle NT projekt. Tak jdem sem, se už tam nikdo nebude bydlet. Na mapě to udělá nejhezčí kráter v nějakém lese. To je pravda, no, v lese by to ten efekt byl taky nejhezčí. Ale vesnice je zase taková ikonická proto. Či dalek, kdo říká, že uděláme třeba jeden TNT projekt, les může být další na řadě. A tady to taky nevypadá špatně. Kdyby se odpálilo tohle celý, tak by to taky mohlo udělat hodně solidní kráter. Já jsem trouba. Teď já mám doslova gigantickou džungli. Hnedka vedle baráku. Odpálíme to v džungli? Nebo ve vesnici? Důležitá otázka, když se znovu vrátí. Hele, já bych si chtěl nějaký uspokojení. Já jsem chtěl tady odpálit alespoň jeden barák a já nemám ani flint and steel. A počkej, mám lávu. Čili já bych cítil aspoň nějaký uspokojení, tak tady odbombím baráka do té džungle. Okej. Okay. Počkej. Už ne? Hurá. Tu vole. To tohle byly jenom 3 TNTčka. Uděláme to v té džungli, tam to bude určitě největší efekt. Gamer by měl třeba mod na atomovky. Kámo, kdyby tady byly atomovky, já bych se tak bavil. Ježiši Marec, to je? Co to je za stavbu do prdele? Co to je? To jsi asi úplně posral, ne? Co ty lidi tady dělají? Odpalí. Chat. Gamer barák líknout. Ale já jsem jenom procházel okolo. To jako gamer ještě neměl ve videu. Jako na YouTube to naštěstí budu vydávat s nějakým zpožděním, ale... Ale i tak, chat, já jsem vám neukázal v interiér nic. A to je tease, to byl teaser. To byl teaser, než to video vydá gamer, ok? To abyste věděli, na co se můžete těšit, ok? Byl teaser. A co když to není gamer, co když jenom bejdíte, reálně to gamer není? Tak počkej, kde jsem to měl v té džungli ten waypoint? Tady no, tak nějak, udělal bych to celý tak nějak uprostřed té džungle, to, a tam fakt, to, když tak udělá ten největší možný kráter. Zároveň to mám blízko od basecamp, což je nice. Tak jo, ale tady si myslím, že může značit začátek jaderného projektu Miner. Největší exploze. Teďka kde s těma TNTčkama začnu, já bych ten střed začal klidně v tom waypointu. Že jako asi nejvíc random místo. Ale proč ne? Jak moc to chceme pokrýt? Já bych to zatím začal tak, aby jsme pokryli co největší plochu. Aby tam nutně nebylo co nejvíc TNTček na bloky čtvereční, chápeme se. Hlavně aby jsme pokryli co největší plochu. Prosím, ať není na Mineru nějaká bouřka, neudeří do toho blesk nebo něco takového. Že chceme, aby ta exploze byla co nejvíc rozsáhlá. Ok, už máme stack TNTček pryč, to jde teda hodně rychle.
Tak, posledních 20 TNTček. Minimálně tady kolem těchhle dvou stromů to je, takže je to dobrý. Zajímalo by mě, jestli na Mineru už někdo dělal nějakou TNT explozi. Už kdybych odpadl tohle, tak by to teoreticky mohlo být rekord. Ale já pro jistotu tu udělám co nejvíc velkorysí to bude. Už tohle si myslím, že by udělalo solidní explozi. Zatím to tady necháme a budeme v tom pokračovat. Takže napíšu Matimu ohledně Gunpowder Farmy. Objednám nějakou zakázku s TNTčkama, takže jo. Uvidíme, jak tenhle projekt dopadne. Odhlašuju se na tomhle místě. Snad to tady ještě bude, až se přihlásím zpátky. Takže dejte odběr, vám to neuniklo.